Lidi, našli jsme další a je tam i QR kód. Někdo zabalil do novin cihlu, ale zajímala by mě tato druhá věc, co to je. Že čau, desi, já bych vás tady vítala u dalšího videa. Dneska je tady se mnou táta a já. Dneska budeme prozkoumávat zbořený barák nebo uhořený barák. A budeme zkoumat ještě tenhle barák. Takže mohli bychom se do toho pustit a my ještě řekneme čau. Čus. Čus, bus, lidi. Podíváme se ještě tady a půjdeme se podívat konečně tam, kde jsme nebyli, když jsme hráli plnou verzi. Jak říkala Barunka do toho rozbořeného baráku, kac jste? Tak Vending Machine. Jestli jste viděli náš díl, tak tam asi nebyla ta kamera, my jsme tam nešli. Ať jsem ten dopis. Nebo šli, já nevím, určitě se na to podívejte, tak jestli jste tam nebyli, tak na tu stránku hoďte like, tak tam byla taky kamera, která tam dělá ten Vending Machine. Tam byla taky kamera, kvadle zlobivá, ošklivá, víš? Tam potančil Bendy. Tak, my se jdeme stěhovat. Bendy tam vůbec neexistuje. Jestli si pamatujete poslední scénu, tak pojďte, co si dává do toho kufru. Do toho kufru si dával knížky, no. Tady to vypadá jakoby asi v oblečení, protože je ve skříni. Teďka si dá jabko. A asi jabko, takže to je celý, co je v tom kufru. A teďka? Je to divný, ale prostě je to jenom tohle, no. Když má hladík, no, tak si dá hladík, jako má prostě jablíčko. Ale myslím si, že v tom kufru bude ještě jedno tajemství, určitě. Ale jak vidíte, on tady není ten obrázek, Vrška má se ovečku, ano. Tak, vítejte u zase vraního, nevím. Vraního ptákovina. Kalu, on vraní krops. Tak, jasně. Vrana. Dobrý pady. Tak, a na tohle se těším, protože na tohle ten barák jsme úplně zapomněli minule. No a se tam dojít tam podívat. Se Sharon. Ano, psali jste nám, že tam má být Shadowman, tak se jdem podívat. To bylo tam normálně, ne? Co? Chci se podívat na Shadowmana. Tak pojďte, jdeme tadyhle do toho baráku. Runka se bojí. Bojí se, veď? Ne? Tak proč se nedíváš? Tak a tohle je, co jsme neviděli, tu scénu. Oh, je tam střapatej kluk. Tamhle další, viděli jste ho tam? Napravo tam byl zase a další. Já ne, já nalevo. Ne. Už tady byl třikrát a on se mu to hrozně zdá a nemá dobrý vzpomínky, na to koukám. A další tadyhle byl nahoře na tom, na elektrice. No a už tady nikdo není. Tak, já si zapnu zase lítání. Před tady. Já myslím, ale pro... A tady něco pod baráke. A tady jsou zase ty dveře prostě. Tyhle ty dveře mě hrozně fascinují. No. To nevadí. Tady je prostě vždycky tyhle ty dveře nebo něco takového. Je tady ten místo na zlatý strom. Je, ale nic tady není. Lidi, já. Proletíme ještě tady kolem ty baráky. Ale to vypadá, že je všechno plus minus stejný. Je milion Shadowmanů. Protože má nějaký špatný vzpomínky na to. A už nám vemír zvoní telefon, tam ho máme dojít zvednout. A pak tam zase vyskočí jeden. Schránka je prázdná, a co to u souseda? Taky prázdná. Pak tam asi vyskočí ten jeden, ne? Tady jak a je pak, ten skript, to je pak, taky prázdný. Pak jak už, jestli jste viděli díl, jestli jste ho neviděli a nechce to už na ním. Koukat, tak se koukněte na tenhle díl a já vám to řeknu. On zvedne ten telefon, podívá se z okna, on tam bude ten Shadowman. On se jako pak bude bát, ale normálně se sklubí do toho klubíčka. Tady jsme malinkatý my, prostě tady jsme prostě no. U nás doma, viď? Zajka se prolíží fotku. Ale už tam byl venku zase, viděli jste ho ve okně? Už se všimnuli my, ale už tam není.
Tak a minule jsme šli rovnou zvednout telefon a to teď neuděláme. Já si to tady chci proletět, co tady je. Tady ve sklepě nic není, v koupelně. Tady není ani ta skřínka s tím. Funguje aspoň rozsvěcování? No, funguje. Tady je to úplně všechno kompletně vybrakované. Je něco pod barákem. Máš tamhle ty dveře u souseda. Tak. Tak, jdeme tady nahoru do našeho pokojíčku zbořenýho. Mě teďka no, něco napadlo. Tady taky to není. Já ti něco řeknu. No. Já jsem se letla. Lidi, našli jsme další a je tam i QR kód. Já jsem se letla úplně. Co tady píšou? Unreal Engine Text Read Error 2715. Já si to budu pamatovat. O? Počkej. 2715. Lidi, tady musíme se nějak dostat k tomu QR kódu. Hezky se ho naskená, dobrý. To vypadá asi optimálně. Tak. A teďka si vezmu tak, a já vám, telefon. Já vám to tady potom přeložím, nikam tadyhle nalevo, napravo, vám to střihnu, co je na tom QR kódu. A uvidíme, otevřu. Myslím, že tam bude další skrytý vzkaz od vývojářů, super. Tak to je super. No a tati? Tak. Počkej, já to tady nemám nainstalovaný asi, ale beru. No, nemám lidi. Já vám to potom střihnu a uvidíme, co tady je, ale super, máme další věc. Lidi, tady máme ten rozluštěný text, který byl QR kódu. Barunko už je pryč, protože jí to nebavilo samozřejmě. No a nyní tady píšu, že máme všechny části. Můžeme to vymazat, máme čekat na nějaký signál, máme se podívat do zeleného světla na začátku a máme použít tenhle ten příkaz, ale až přijde čas. OK, lidi, takže jo. Dál, co jsme tam měli. Vždycky jsme šli na jednu stránku, takže si jdeme stáhnout ten poslední část, tu part 3. Bylo to na tom, že jo. Na 1103063.com. Tak uvidíme, co tady sakra bude. Act 3 intro, Childhouse, Sending, Childhouse, podlaha. Mají tam chybu. Tohle to je vlastně to celé, co bychom si měli stáhnout. To by mělo být tady dole, jako vždycky, jasně. A to chce ten admin password. To heslo bylo u toho QR kódu v tom, jakoby v tom červeném. Tady to máme. Jdeme si trošku k tomu blíž, je tam 2715, jak to všichni vidíte. Takže ho zadáme 2715 na tu stránku. 2715. A ano, stáhnul se nám poslední součást toho našeho, který si můžeme skopírovat. Ano, part 3, už máme jedničku, dvojku, trojku. No a teďka budeme čekat na indicie, co tady něco zajímavého v tom. Poslali jsem ty kluci z Ruska. Ukáčka bláznivý. Nějaký skrytý vzkaz, který by vypadal víceméně česky a my bychom ho dokázali přečíst. Wingstar 25, Praže nic, no. Takže tohle to je, co je v tom QR kódu. Teď jsme si to rozluštili a budeme čekat, až přijde signál. A určitě to dáme do nějakého, všechny ty party do jednoho souboru. A pustí se nám ta tajná část hry, která nám prozradí určitě kód Hello Neighbor, takže určitě se dál dívejte. Jak jsme se obali klupy, že jo? No. Tady nám to zvoní jak u bláznů pořád. Musíš to zvednout. Já to nechci ještě zvedat. Zvedni to. A proč tam byly ty šeromeny a pak zmizely? Protože to jsou naše hrůzostrašné vzpomínky. Hele, počkej, tati. No. Ono to není doopravdy, ale tohle je jenom sen. Už slyším, jak tam cilinká těma vláskama. Dělá... Tati? No? Ale to je jenom sen. Jasně, že se mu to zdá, no. To je jenom sen, on se teď skluví. Asi ten čaroman tam vejde. On bude myslet, že umřel, ale on jenom šel spát. Takže on zase odejde. To zní logicky, že jo? Naše noční pak... malá můra odešla. Tím malinko ovečko, ona se bojí. To myslím, že se bojí víc Barunka, ale v pohodě. Vždyť se ani na to nedívala.
takže ona se víc bojí. Tak máme tady probuzení. A jsme zase u nás. A zase tam děje ta hrozná věc. Škoda, že tam teď nejde lítat. Mě by zajímalo, kdo ho teďka skopnul třeba lidi. To by mě fakt hrozně zajímalo. Nebo si upad zakopnul nějakou hračku, jako barunka, když si neuklízí. Tak jsme si lítání. Můžeme se podívat, jestli tady zůstal ten... Jo, tady už to máme doma. Počkej. A už tady není tý, veď? FTTV, veď? Už jsou tady tyhle ty bláznivý knížky. Už tady tenhle ten obrázek. Jakoby ty divný rodiny a tak. Počkej, není to v tom jiném pokoji? To bylo v jiném pokoji? Jo, to bylo tady možná, veď? No. Tady už to my máme krásnou nevím. Modrou lampu, že si můžeme třeba vzít do ruky. Ano, vidíme úplně prdlajc. Ano, a tady byl ten kód, pamatujete? Tyjo, dobře jsem to hodil tu lampu. To bylo dobrý. No a tady už nic není, že tady jenom lavice, kam to směřuje? Ven. A tam je soused. Tak, zase divnej, abych nejradši po něm hodil knížku za to. A? Počkej, já to hodím. Dej mi do ruku jednu knížku. Všichni se rozlučte s ovečkou. Ahoj. Ahoj, ovečka, hodíme po sousedovi tu. Ne, počkej, já to hodím. Hoď to. Já se sousedem. Ale. Jo. Ahoj. No, dělej pravě, teď střílej. No. Sakra. On tam byl sloup. Barunka neumí mířit. Tak, to je moc velká. Co to sakra je pod tím barákem? Co sakra je? Jo, já už vím, co to je lidi, to je sklep přece. Že jo? Že to jsou schody do sklepa. Sklep. Jasně. No. Kráže, oni to tady vymodelovali i s tím, koukám. Funguje tady to? Plus, minus? Plus, minus. A co je tady to pod tím? Jo, to je zbytek trávy tady prostě. Zbytek trávy. Tak tam prostě zbytek trávy. Jo, a ovečku i čarů je tady něco zakopanýho, nebo ne teda? Čáry máry, pod kočáry. Tadá! Takže ve okolním baráku nic není. Tady je něco ve skránce novýho. To tady nikdy nebylo, ne? Wow, co to je, sakra. Možná nějaká rovná. Já se jdu nechat zabít, já se potřebuji nechat zabít a to potřebuji vidět ve světle. To je si sousede. Pojď sem, tady. Počkej, já tam jdu. No, chytně, tak. Dej nám světlo, já se jdu podívat, co to tam je. Ježiš, to je hnusný světlo, ale budíš. Stop. Nech to, Baru. Já tam dojdu. Tak si budeš rád sama někdy. Ale teďka, musíme se nechat chytit, protože já potřebuji pořádný světlo, lidi. Počkej, já vím, kde je. Jak je venku někde je. Já vím, ne, tam ne. A jedno, peču na to. Já vím. Zůstalo něco v tomhle? Nezůstalo. Já vím, kde je. Jo. Teď já vím, kde. Jo, dobrý, ale já se jdu podívat už na ten dárek, co tam byl. Co to tady je? Nemá se lítat zase na těch koších, to tady zůstává. Tak kuka mi to, co to je, sakra. To má. Má se do sta? Cože? Něco s zabaleným novinách. Ne, my chceme to rovnit. Ale to vypadá, jak když je tam cihla, lidi. To je cihla, jo, to je ta cihla z toho sklepa, to tam vidím. Co někdo tam zabalil do novin cihlu, ale zajímala by mě tahle ta druhá věc, co to je. Tohleto. Kazeta? Na. Počkej, zkus se přijet autem. Hele, on nám jde ten snad? Ne, to je odraz, jenom já myslím, že nám jde, co tenhle ten barák, to se nikdy nevšim, že tady mají taky tenhle ten domeček. OK, lidi. No já myslím, že jsme to zase dneska našli dost. No a pak v příštím díle půjdeme zkoumat tenhle ten velký barák. Tak lidi, díky, že jste se moc dívali a hezkýho Ježíška a za chvilku už bude a mějte se krásně, veď? Čus. Čus bus, autobus.